Já jsem byl u oného na statku vybaviť ten deputát. A jak to dopadlo? Dajú nám píská na sluchátko zase, co máš. Zase tam máš byť debaterky. Posaď se, pojď. Ide do komory, zapni televíziu. Jasné. Jak brinkáč. Brinkáč! Anešo! Čo je? Kde je tá rozdvojka? Bola v komore na policii. Podívej sa, to ti ju mám. Ja si ju dal, tam ju máš. S tebou už sa ani normálne baviť nedáš. Slivovica sa strátila. Zas to nosíš doktorovi. No Ježišmaria, však čo by s tým robila? Bez ťa by sa ani lieky nemal. Bodaj bys nemala vysoký tlak, čak ťa to rozerve. S tebou už sa normálne baviť nedá. Nebude dlho, budeš kúsať. A ty sa divíš, keď musíš žiť celý život s tebou? Ty už mňa nemáš rada? Ja som ťa v živote rada nemala. Počká, ty si bola tak toho doktora, to sa nemohla oholiť? Však si zarostla jak Krišpinu Jezevčík, to je hrozné. A podívej sa na seba, jak vypadáš. Strašné. Potrváva s tebou taký život. Zapni tam fotbal, nebo... A ty furt ten fotbal, za chvíľku dávajú Stardance. Stardance? Áno. Staré tance. Tak to prepni. Ja už som... Zas to nefunguje, vymenil baterky vo vladači. Ale čo baterky, počkaj. Jako to ten Vlaďo spravil? Tak je to jakési kostkované. Však sa podívej, jak to vypadá. Ja som zvedavý na tú vašu znielku. Naši budú v televízii. Aha, dívaj sa, už to tam dávajú. Stardance, čiel sa ukáže. Pískajú ti blomby. Ježišmaria. Dobrý. Díváš sa komediant, není mu rozumět. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítáme vás tady na sále a u televizních obrazovek při dnešním finále Stardance. Dneska se rozhodne mezi dvěma páry a moderovat budou Tereza Kolečko a Marek Cedr. Krásný večer. Krásný večer. Posadit pomyslnou korunku vítězů. Naše porota sice bude budovat, ale rozhodnete vy, naši diváci, a to svým hlasitým potleskem. Ano, budete to vy diváci a svým hlasitým potleskem, jak říkala Tereza. Rozhodne silnější potlesk, ten zvítězí. A teď mi dovolte si představit porotu pro dnešní večer. Jako první přichází mistr vtipu Geňa. Přivítáme ho potleskem. To je ten komediant, čo hráli s tým Suchánkom. Jo, s Čagánkom, ano. Čagánkom. Dovolte mi přivítat dalšího porodce a tím je pro dnešní večer vítězka evropských tancí Miss Tatiana. A podívaj sa na maštaru. Je to cundra, ona ide do televíze, podívaj sa. Maria. Za nás nepodá. Přivítejme posledního porodce, kterým je pro dnešní večer mistr tance Kolokolomlínské Sebastian. A toto je konečný odbor. Toto prúde. Jablka, nevidíš? Nechrúpaj, nečujem televízu, zesíl to. Tak, porodce máme ustavené, jak se cítíte dneska? Úžasně, těšíme se na vaše výkony a jsme zvědaví, co z vás vypadne. Děkujeme moc. Dovolte mi, abych nyní přivítal předtaneční skupinu krásných děvčat, které se k nám přihlásili až z daleké Březové, soubor Dúbravu. Prosíme vás o potlesk. Aha, starý, Dubrava je v televizi. Dubrava, ako Brzovňa. Brzova. Ale dáčo, pojďme s tím. Však povedali, že Brezova, to je jakýsi Ku Klux Klan.
Jo, ano, to je cymbálka. Ale ona je jakási vybraná. Nevíte, hrozná? Jak se jim ty ličky zvednou, mamko? Dívaj se radši na farbádu. Za předskokany a jejich vystoupení. A nyní bych přivítal na taneční parket první taneční pár, který bude bojovat o vítězství. Prosím na parket. Zapomněl jsem vám říct, že se bude tančit valčík. Prosíme o hudbu. Receptore, proč nehrají? Hrajte! Asi chyba do CDčky. Co na to porota? Pojďme se zeptat naší poroty, jak by hodnotila náš první taneční pár. Jako jo, bylo to velice krásné, tanečnice byla krásná perečko na hlavičce, na člence. A jinak se to velmi líbilo, za mě 10 bodů. Děkujeme. Za mě to bylo srdečné, já dávám 10 bodů. Děkujeme. A co na to říká Sebastian? Dávám číslo 8, víc vám nedám. Děkujeme. Známkování výborné, tedy až na pana Sebastiana. Ale pojďme se zeptat našeho tanečního páru, jak by hodnotili svůj výkon. Je to náročné, jak na psychiku a ještě do toho ten tanec. Já jsem v pohodě, dobré navíto. Děkujeme. No,
Vidím, že je dobré, že soutěž už končí. Vypadá to, že to mají plné zuby taneční páry. Přivítám na parket druhý taneční pár, prosím. Přivítejte ho potleskem. Děkujeme tanečnímu páru. Jak jste přichystaní dneska? Děkujeme. Poprosím o hudbu. Jak se Děkujeme za exkluzivní výkon našeho druhého tanečního páru. Co říká na hodnocení naše porota? Úžasné, excelentní, za mě jednoznačně 10. Děkujeme. Co říká Tatiana? Ja som očarovaná, chcela by to viac vystreté lakte. Bolo to harmonické, za mňa dávam 10 bodov. Sebastian? Já dávám 1. No teda, pane porodce, tady 2 hodnotili za 10 a vy dáte jenom 1. Proč? Já si stojím za 1. Partnerka malo zdvíhala nohy, malo se točili, jsou to polena drevené. Amatére! Já udám přes hubu! Prosím vás, proďme se, sleduje nás celý sál. Ano, děkujeme. Poprosíme o první pár ještě a poprosíme obecenstvo tady ve studiu, aby rozhodli svým potleskem, který pár dneska zvítězí. Poprosím vás tedy o potlesk pro první pár. Děkujeme. Počkáme se stiší. A nyní poprosíme o potlesk pro druhý pár. Já myslím, že je zcela rozhodnuto. Absolutním vítězem dnešního večera se stává pár číslo 2. Gratulujeme. Asi někdo umřel. Slyšíte zvonění? A tak to, vážení, v životě bývá. Jde se z radosti do smutku, ze smutku do radosti. Ta televize blbne. Vlastně to zavezla lidi. Ale keď jsem uviděl naposledy, bola naposledy. Pojď, jdeme se opýtať kostelníka, že nám povie. Bol zabodol. A čo keď to bolo? Ale však sa povedalo stejne, že aj Drahoš ten už bol tež po smrti a také žije. No vidíš to. Poďme sa radovať z toho, že ešte žijeme.
drazí moji, toto je místo, kde basu pochoval. Ale teď jsem si vzpomněl, že na tomto místě jsem vždy se potkal se svým drahým kolegou, farárem a kostelníkem v jedné osobě. Jeho citlivá duše nás dnes neprovází. Gdzelen může být, že tu není, gdzelen může být. No snad sa vrátí, no snad od nás sa zlopeníkom neotrhou. Ale velebnosti, však lopeník už otrhnutý je. Ale to je právě chyba. Navrhuju, aby se lopeník opět zlúčil s Brezovou. A pak půjdeme zase spolu. A chcete... Čo by tak asi na to povedzel, keby tu bol? To bych rád čul, čo by na to povedzel. Chcete to čuc? Poslal líbezbrief. Prerýkaj mi to. Já si kurva zlúčim, až ta bude hlava boleť. No pravda, aby si Brezoviadi robili s lopeníkom, čo chceli. My budeme požadovat půlku kostela a půlku Kerchova. To se nám pri zelení nedali. To tak povedzel. Šlak to tak povedzel. Tak povedzel. Ježišo, já jsem si myslel, že ten Trump sa slúčí s tú Kanadu, ale vidím asi, že to není moc dobré. No právě, však viete, jak to bylo s tými medzami. Rozhoralo sa to, spojili sa pole a bolo to kde, no? V Riti. A v jakej? No radšej to necháme. Tak to je, lebo tých špatných rozhodnutí už tu bolo dosť. Ale koho to vidí? Kdo to přichází? No ne, to je náš Leošek. Leošku drahý. Anděli, povedz nám, jak je možné, že přivádí s sebou tohoto mistra? Trápení. Rád bych promluvil ke svým Brezovanom. Dostal propustku hned na chvíli. Hned sa musíme vrátit. Hej, ten anděl bude po tatínkovi. Brezovaní, mám vás rád. Napsal jsem studii o brezovských písňách. Vy jste ta dědina, kde vzduch voní lípou a medem. Zapsal jsem u vás na 300 nápěvů. Zanechal jsem vám dědictví. A vy mě za to dáte jedinou cedulí ke kyselce. A to tam ani altánek není. Na moje výročí od vás jen jedna zpěvolenka a vaše písně zpívali straňánky. Jen nám to připomínajte. Ano. Březoviani. Zamyslete se. Bylo vždy u vás dobře a aj děvčata máte hezké. Ale já už musím. Diriguju povrchnost. Lišku bystroušku. To je úžasné. Mistře, ale ty nás kritizuješ právem, my to víme, že nás kritizuješ právem, ale my tu pro tebe máme nachystanou písničku, kterou si nestihnul zapísat. A my ti ju rádi zaspíváme. Pozor. Také nešťastně. Brezová, Brezová, za Brezovu pole, za Brezovu pole, pole nezorané, kdože ťa polečko, kdože ťa bude siať, komu budem patriť, kdože mňa bude mať.
pesničku jsme ti připravili. Krásná, krásná, ale toto, ať už zapíše někdo jiný. Mistře, podívaj se na to. Aj tento kadůbek jsme zachovali kvůli tebe. Tento kabůbek, z kterého si zbral vodu a pil z něho. Podívaj sa, my jsme na teba nezapomenuli. Ale čo velebný pane, čo z něho bral vodu? Keby len bral vodu, on sa v něm aj umývala. Však sa nám aj Stráňané, Korinťané, všetci na okolí sa nás smejú, že je tá voda cítiť. A čo v té umýval? To není syrovodík, čo je cítiť. Povedzti nám, vysvetli nám. Zeber sa, pakuj aj spoj. Podívaj sa na... Mistře, kadůbek. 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 Náš milý kadůbku. My odcházíme v dáli. Vidíte, musel přijít mistr až z vrchu, aby nás kritizoval, jako to tu robíme. Také nešťastně, to je smutné. Čoho asi ho to trápilo. No jasně, však čo by robil po večero? Však televíza nebola, ale povedala naša prababka, že sa spíš chodil bez gací. Ale stejně sa mi zdá, že je podobný na Leoša Hanšpigle. Vy tu kujete furt nějaké pikle. A dost, už dost vymýšlania. Pristupme k tému. Napíme sa po kleku. Je nás to do kleku, je nás to do baču. A napíme sa na kaču. Napíchnul sa na oje. Napíme sa bez oje. A dost. Čtení z knihy poznání. Láska to je drahá věc, důležitá jak v dechovce trúba. Láska to je drahokam, na ňu není treba predmanželská slúva. Láska tu buď máš, lebo ju len vidíš, láska to je drahokam. Tu podpisom na papier nikdy neošidíš. Guláš to je svetadiv, to je veľká meta. Ten má každý rád, ať je to Pepík, lebo beta. Guláš to chce mistre, jak povedal by Karbaník, to je flek. A jakoby nie, však ho varil sám Frantoš Pek. Pripálená cibula, ten guláš bol kráľovský, ten guláš bol svoj. Jakoby nie, však ho varil sám mistr Slávo Toj. To je už dávno, čo tu boli títo mistry hrnca. Stačilo im moc cibule a pekného srnca. Tradice má ale dlhé prsty. Zas budeme ve svete špička. Žiadne druhé, tretie miesto, ale vrchní příčka. Muzikanti, laťte, trúby, huba všecko spapala. Myslivci nám dali klenot, je to guláš machala. Myslivecká chata, verce nebo neverce, na otvierání na ceste natahnuté koberce. K myslivosti musí byť vždy láska veliká. Keď tam majú všetko nové, prestrihla sa páska. Všetko nové, všade čisto, daj papuče na nohy. Akorát to chce moc obrazov a zaveste tam všetky vaše parohy. Máme z toho velikú radosť. Volky lebo nevolky, my velicí budeme jak malé deti, tešiť sa na tancovačku do školky. Kuchárka od bruštíku, kuchárka tokovaná. Málo kdo ju pozná, keď v kuchyni je furt skovaná. Ale prečo skovaná? Každý žasne, však nevypadá zas tak špatne. Povedali chlapi, keď sa všetko vypilo, tu mať doma, z trúby sa varilo. To sú ale reči chlapi. Keď sa pije, je vydatá a ten sa dobre vyje. Je to malý zázrak, jako kapka vody. Keď pacholkovi ujedú nohy. Pán Boh za to zaplatí. Chalupu má, nemusí kupovať plac,
jaké to štěstí, že nás na Brezově bude o jedného vac. Chce to ale záruku, že vie, čo sa patrí. Zebere kyticu a požádá o ruku. Bude to pekná svaďba, bude veselo u baráku aj na dvore. Však čo by nie, slivovica stará už čaká v komore. Kde sú ty časy? Kde, jak sa ten starý čas stratí, keď naši hasiči vyjížďali na zásah od zbrojnice z Vráty? Dojdeš do obchodu a vidíš tam aj cudzích. Ale z ruky mi vypadla slámka, ona je tam zlopeníka Amerikánka. Na Brezovú na vrchu zbytky sněhu leží a vedoucí v obchode tá, aj keď stojí, beží. Je to vždy s úsměvem a zradu. Chceš 23 deka? Naváží od oka a na chlebičky je veka. Je to jako o Vánocích, když zvoneček cinká. Buďme rádi za to, že v dolním obsluhuje Inka. A na ty ostatní to platí taky. Vždycky najdou pytlík na fíky a dají ti do sáčku vačie rohlíky. A nemyslíte si, že jsme nějaké polena. Však v našem obchodě už kúpite aj rolované kolena. Zacpal sa nám odpad. Veliký je dosť a neteče. Však to není možné. To ide na hranu, keď do záchoda hodíš ochranu. Ale keď to čistíš a to i otrlé srdco plače, keď najdeš trubce, gace aj pančocháče. Ľudia, majte rozum, to není dobré, to není to pravé, však spodní prádlo je dnes drahé. Tu není jsme ve vrcholné politice, abychom kydali špinu jeden na druhého. Však jsme dědina, jedna rodina, tu nejde o život ani bytí, pichněte si už konečně to zlo do ryti. Zastavia ťa, trneš hrúzu. Nevieš, ako sa brániť a na aute majú napísané pomáhať a chrániť. Fúkneš 1,4. Fúkneš ešte jednu a ukáže to graf 1,8. Šlak to traf. Tak sa stane, keď ťa pomáhať a chrániť chytí. Papiery sú v riti. Napísal to sám Karel Máj a radi mu za to dáme kyticu. Niekedy sa ale stane, že aj Indián musí na záchytku. Je to niekedy vec zlá, keď za jednu chodia dva. Už ten tam bol kocúr v trúbe. Keď tu rozletia sa dvere a ten druhý počuní ťa rúbe. Hasiči, čo to robíte? Že sa na dve púlky delíte. To je, ako by ste zastavili jeden druhému vodu a nechceli sedieť u jedného stolu. Však pri zásahu musíte hasiť spolu. Peskuje nás právom velebný pán, že je málo nás v kostele. My to vieme a my to tušíme, ale však na pohreby zas chodíme. Odešiel sám. Stratil sa jak víno vypité. Odešiel v mrazu, okna vybité. Odešiel, aniž kdo čo vedel. Odešiel, to minulý je čas. A v dedine panoval mráz. Odešiel Miro, odešiel jeden z nás. Jsme hrdí, že jsme brezovaní. Jsme veselí, jsme dobrosrdeční. Není jsme lakomí a jsme pracovití. Jsme brezovaní a to o nás každý vie. Viú to aj ti vedľa a viú to aj ti naproti. Stačí však prekročiť v sobotu bránu zbierného dvora, otevřeť kufér, až sme všetci kokoti. Svět není tak zlý,
jak jsme... Drazí můj, svět není tak zlý, jak zlí jsme někdy my lidé. Sami rozhodujeme o tom, jak se nám bude žít, nám mezi námi. Přece desatero platí, nepokradneš, nezabiješ, nepožádáš manželku blížního svého, ani statku jeho. A přesto se mě zeptal jeden farník, ale čo teď požádal na mňa? Na to tam nemysleli, nemalo by sa to pretesať. Můj ty tondo kolenatý. To by sa vám ľúbilo porušovať desatero, až nastane Sodoma Gomora. Závist je zlo a zlo je závist. A jaké to ponaučení pro nás v době, kdy vlny boroviček splakují naše duše do kanálu dějin. A tak píseň Hospůdko, Hospůdko malá, která vyzývá k přátelskému posezení, kde duše rozumí duši a vzájemné harmonii plyne hovor. Ale my hladíme do mobilů, kde hledáme svoje rozumy a výsledek nejsme schopni rozeznat, čo je čierné a čo je biele. Však nám zatemnila mozek a začínáme si plést dobro ze zlem. Čtení z knihy. I toho dne mu bylo dáno, aby jeho statky se množily a dobrému přál. Však jemu bylo vše málo. A tak se spřáhl ze zlem, až přišel čas, kdy opět vládlo zlo a z radosti se stal smutek. Drazí moji, stojíme tu nad rakví naší zesnulé, která je svědomím našeho počínání. A já vás varuji, ale zbytečně. Vyjdete ven a zapomenete na všechny moje rady. A tak v této beznaději přistupme k pochování zesnulé. Snad s ní odejdou všechny nepravosti, které v životu nepatří. Ústem uzdravme svá těla, tak budíš a tak se stane. Tak častá nastal čas rozloučit se. Hrobare, máš prichystané? Ale čo to vidím? Vy jste dva. Ej, stárněme. Personál v domovoch chybí, ale hrobarů pribývá. To však aj tá korona, jedno s druhým a máme aj novú firmu. Humus for Honte. A jako preložíš to neznámé slovo? A však velebný pane, vy byste to měli najlepší vědět, však jste se učili až v tom Vatikáně, však víte latinsky. Humus, to je hlina. A ty si myslíš, že já to nevím? A já vás nechcem poučovat, ale tož. Humus, lopata a fronte. No a pak ty nebožčíku, nemáš cestu jinou. Do žůry tě dáme a hlinu zahrněme. Ano, výborně. Navrdáme krížek a aj keď si nebola svetnicu, naposledy dostaneš do vázy kyticu. My vieme, jak sa kabát zapína. A kdo chce, ať príde a na teba vzpomína. Moc pěkně jste to povedali. A včíl, ať dnes zpíváme, tančíme, pijeme a jíme. Zítra, ať ústem nový čas oslaví. No.